Čus lidi, vítám vás u nového kouzla, tentokrát to bude na kolejích s úplně náhodným procházejícím člověkem, který se nápadně podobá mojí sestře. Takže dobrý den, můžete mi zaručit, že jsme se nikdy nepotkali a nikdy se nemáme spolu smluvy, ne? Ne. Tak dobře, tak začneme s kouzlem. Nechci, abyste si kartu vybírala, ale chci, abyste ji pouze, aby si ji pouze držela. Takže tady máme pikový jaso. Podržu. Další karta tady v balíčku je křížový jaso. Na kameru. Tohle eso s tebou vyměním takovým, jak bych to řekl, pozemským způsobem. To je čistý. To není nějaká šance, abych tam dal jinou kartu, takže to uděláme trošku kouzelnicky. A teď je to vyměněný. Máš pořád pojem, kde je který eso? Ne. To je správně. Tak teď tohle eso dám nahoru. A řekni mi, co, který eso je nahoře? Křížový. Špatně. Pane. Takže pokud se vám kozlo líbilo, dejte like, odběr, sdílejte. A doufám, že se uvidíme i nadále, protože už přijíždí vlak. Čus!